volně žijícím zvířatům. To jsou velké ztráty tekutin a tím pádem narůstá potřeba přímo úvody v situaci, kde velmi často zdroje jsou zaměřené. Pokud jde o možnosti těch zvířat, jak se s tímto vyrovnat, tak samozřejmě v první řadě je to otázka určité termoregulace. Z toho důvodu je pro volně žijící zvířata klíčové právě to překrmování. A současně je potřeba si vědomit, že jakékoliv plašení té zvěře znamená pro ně obrovský energetický výdej, který nemohou využít v té termoregulaci a tím pádem je to znovu dále oslabuje. Oslabená zvířata, a to i ta domácí, jsou pak náchylnější k různým infekčním nebo parazitárním onemocněním. Jednak je to celkově znát na kondici toho zvířete, může se projevovat kašlem, když vždy ten kašel nějak vyloženě nápadný. Popravdě bych doporučil těm chovatelům obecné pravidlo, že když se zvířetem něco není v pořádku a nejsem si jistý příčinou, tak se obrátit na odborníka. Právě komplikují také práci s abahnem. Musí třeba počítat s takzvanou zámrznou kloubkou. Nejčastěji ale u nás to nemusí. Vychází totiž z více než 100 letých zkušeností. Když se zakládají objekty,